Přijat si cítky, protože Martin Lehký taky trošku bojoval s financemi. Auto, které Martin představil u nás už na pražském Resprintu, a rozhodně se mu v něm zalíbilo. Auto zapůjčené ze Slovinska. Dojíždějí si pro pátou příčku ve třídě 6. Příště už zase začnou ještě rychlejc a už to bude samo. Martin Lehký, Jakub Kotál, ještě jednou zopakujme. Loučí se s námi číslo 33.